Říká se, že láska prochází žaludkem. My milovníci vína ale upřesňujeme, že i přes skleničku. Co byste řekli na pár zajímavých tipů na vína pro zaručenou romantiku a za super cenu? Tentokrát to bude nejenom o sladších vínech, ale třeba i o rozečkách a přidám i tipy na zajímavé sekty. Jmenuji se Rastin Janovíček a jsem blázen do vína a taky markeťák zámeckého vinařství Bzenec a mikrozvínu Mikulov. Jsem v Ostravě, Porubě na hlavní třídě, v naší vinotéce Mezi víny a tady jsou moje dnešní tipy pro vás. Ať už svátek zamilovaných uznáváte, anebo ne, jistě mi dáte za pravdu, že tu a tam je fajn myslet i na to domácí štěstíčko, pohodu a samo sebou, že i na romantiku. A na to máme ve vinařství recept. A hned několik. Uznávám, dnes budu mířit spíše na naše něžné polovičky, ale věřím, že i chlapi si občas rádi zamlsají. Tip číslo 1. Rulanské modré rosé, ročník 2019, mikrozvín Mikulov, řada Flowerline, víno v pozdním sběru. Nejenom barva evokuje, že je něco ve vzduchu, ale pokud si přivoníte a ochutnáte tohoto polosuchého rozéčka, ráze máte před sebou ovocný pohár plný jahod se šlehačkou. A myslím si, že díky tomu zbytkovému cukru je právě toto rozéčko trefou do černého, anebo do růžového. Tip číslo 2. Polosladká pálava v pozdním sběru ročníku 2019 zámeckého vinařství Bzenec, kolekce 1508. Jestli je nějaká odrůda v top trojce mezi ženami, tak je to jistě právě pálava. Ve vůni je šeřík, rozinky, v chuti je medově sladká, zkrátka přesně taková, která dělá z pálavy poslední léta jednu z nejvyhledávanějších vín na našich degustacích. Pokud byste toho cukříku ještě stále neměli dost, mám tady další tip. Rulanské šedé ročníku 2017, zámecké vinařství Bzenec a víno ve výběru z Cibeb. Toto je víno, které podle mě musí rozpustit ledy už po prvním doušku. Tóny zralých meruněk, sušených fíků, taky lesního medu, to všechno najdete v jedné skleničce. Opravdu opulentní chuť. Celkově nádherně nazrálé víno pro opravdu vášnivé mlsání. No a takto bychom mohli pokračovat dál. Muškáty, tramíny, sauvignony, ale třeba i botrytickým rizlinkem vlašským, který tady v nabídce taky máme. Případně tímto ledovým veltlínským zeleným z ročníku 2012, který je ale už v kategorii, že se s ním klidně dá i přilepit známka na milostný dopis. Opravdu mlsáníčko s velkým M, doporučuju. V každém případě, když už se blíží ten Valentín, na všechna vína, polosuchá, polosladká, sladká, taky rozéčka. Máme teď cenové zvýhodnění 20%. No a k tomu přidávám i tipy na sekty, které se pro tuto příležitost domácí romantiky taky krásně hodí. Pospěšte si ale, protože akce je časově omezená. Můžete přijet sem do vinotéky Mezi víny v Ostravě Porubě na hlavní třídě, případně k nám do vinařství, do naší prodejny přímo ve Bzenci, a nebo navštívit e-shop www.zameckevinařství.cz s dopravou od 6 vín zdarma. Tak si ta vína hezky společně užijte.